Ahoj lidi, tady Luky, já vás zdravím. Dneska si ukážeme horní břízu industriálně. Co se nám ví, když se řekne horní bříza? Tak mi jako malýmu se vybavovalo vždycky keramika. Jo, dlaždičky a podobně. Horní bříza byla velmi industriální město u Plzně a dneska vlastně ta industrialita už zanikla. Keramička už je v dezolátním stavu a to jako udělala privatizace. A je to škoda, protože vlastně kousek od břízy, zhruba tak půl kilometru, se těží velmi kvalitní kaolín a velmi kvalitní i bílej měkký písek. A tam se můžeme podívat. Na tyhle kilomy nás nepustí, ale může se podívat na ten původní lom, který je dneska zavážkovej, a uvidíme taky haldy na horní bříze. Takže my se budeme trošku přesouvat, takže tady, co je za mnou, jak jste koukali, tak to je nádraží hornobřízecký. A tady vlastně vedle začínala přes tu silnici keramička. Oni ty keramičky vlastně byly přes tu silnici a bylo to i učiliště. A je to strašná škoda, že takhle horní bříza teda dopadla, takže my si pojďme na tu horní břízu podívat do tvojí industriální část. Co se týče jinak Plzeň Sever je pro těžbu kaolinu úplně ideální a máte tady i hodně jiných nalezišť. Třeba o kousíček vedle je kaolinka v Kazňově. Tam se natáčela i princezna Zemlejina dvojka, to je to Turecko. A jinak, tady vlastně odsaď 10 km je obec Nevřeň a ta zase má podporochovou těžbu kaolínu měla a tam je dneska hornický muzeum. A i to podzemí už je zpřístupněný. A tam tady se les jako kluk, trampík, ale dneska tam můžete podívat, že centrum kaolin v Nevřeni, vám taky doporučuji. Já vám ještě nadělám odkaz, takže se můžete těšit. Ale my si teď projdeme tu horní břízu. Tak jdeme na to. Já teď stojím před původní kaolinkou, pískovnou a vápenkou. Voda do dneška funguje. Tady naproti mě je báňské ředitelství, který funguje do dneška, pořád teda je ředitelstvím pro teda ten zavnutý lom. Lomy jako takový tady fungují stále, ale vozí se to někam za Kazňov. Prostě tady už v horním bříze prostě keramičky nejsou. Je to škoda, prostě vyrábil to kvalitní výrobky, ale to je jiná stránka věci. Jinak se to dodnes opravdu těží kvalitní kaolín a těží se to kvalitní písek a kvalitní vápenec. A myslím, že podívat, kde ta těžba začala. To začala vlastně v obci Výsky, Trnová, která je tady odsaď 400 metrů, kudy dřív vedla vlečka. A ta vlečka vedla vlastně mezi starým lomem a novým lomem a vlastně z toho nového lomu zavážela ten starý lom, tu starou jámu. Tím vlastně došlo, že tam vlastně vznikly ty bílý haldy, kde ty se dají využívat dokonce i v letě, tam řeknu i nějaký kuriozity. Ale my se teda půjdeme podívat teďko. Když taky podíváme tu silnici, taky vám tu něco nesedí. Taky. Ano, cesta do vlastně z Výsek do Horní břízy směřovala původní sem. Tady vlastně lom v 60. letech vlastně tu cestu překonal a vlastně přetnulí, tak se vlastně udělalo odbočka k tomu velitelství. Jinak vlastně se to napojovalo, jak jsem mluvil s vámi před chvilkou, tak vlastně to byla ta cesta na Výsky, která vlastně tady jela takhle, tu tady směřovala. Tady měla ostrý parter a zatáčkou a navazovala sem.
Takže dneska tady pozůstatek té původní silnice. Tuto je silnice z přelomu 50. 60. let. A takhle to vlastně vidíte, že to na ty výsky pokračuje dál. No a tady už vidíte kus toho lomu. Tady za mnou, jak vidíte, to jsou pozůstatky mostku, vlečky, která spojovala lom Trnová Výsky původní s novým lomem, který byl udělaný na přelomu 19. 20. století. Ten výsecký lom byl zavážený tou vlečkou, vlastně z toho dovýho lomu se vlastně zavážela ta hlušina, nebo to jako ten přebytečný materiál, ten bílý písek, který vlastně vznikl jakoby odloučení segmentu kaolinu a vápence, tak se vlastně zavážel ten lom. Takže vlastně tuto je na výsecký lom a tuto to je vlastně směr na lom, na ten novej, který do dneška je plně funkční a těží se na něm. Takže takhle to vypadá dneska. Ty výsky je zajímavost, že je ještě malá kaolinka, pozůstatky, a na to se můžeme podívat, stavba s komínem a malá vápenčička. Takže tak vlastně ta těžba úplně začínala prvotně. Takže se na to možná i mrknout. Na tom Plzně severu jsou takové zajímavosti, ještě tady vlastně je původní cesta do Výsek. Ta vlastně asfaltka vede. Tamhle kousek. Vidíte ji? A původní cesta je tato. Je pořád široká na auto, takže na povoz. A tato kousek vedle, ty jamky, to by mohlo zajímat montanisty, tak to jsou původní náleziště, původní odkrývky. Protože dříve se také hrabalo takzvané jamkování a jamkovalo se, takže než ty naše předky že geneticky v lesích, takhle ty jamky, tak nám to řekne každý montanik, že tuto jsou původní skrývky. Jak to původní skrývkování fungovalo? Tak, na to si můžeme mrknout. Když se ve středověku těžívalo, tak se dělalo takzvaným jamkováním, to jsou kruhové jamky. Ten člověk, co těžil, stál takhle uprostřed a vlastně odhrabával kruh a vlastně na vášku, nebo tu hlušinu, tak tu nahazoval takhle po stranách. Tím pádem vznikaly takzvané jamce. Takže takhle se původně těžilo. Proto vzniknul, když se podíváte, ten původní lom tamhle, protože tady vlastně byly nalezeny ještě ty jamky, tak se vlastně jamkovalo a pak už se vlastně to začalo průmyslově těžit. Takže takhle těžili naše pra dědečkové, těžili a takhle se těžilo na přelomu 19. 20. století. Zde je cesta vlastně do lomu, pořád funkční, a tuto cesta vede těch výsek a ten mostek je vlastně zhruba tak 200-300 metrů tuto cestou a za 400 metrů jsou ty výsky. A tadyhle vedle, tak to jsou ty haldy, zavežený lom. Ne, nebojte, takže nejsem na měsíci, ale tady vidíte ten krásný strukturální mlý písek. To jsou vlastně splavy, když se vlastně odděluje vápenec a kaolin. No a já vás vítám na haldách, tak tady vlastně stál ten původní lom, který se zavážel od toho 19. 20. století.
A co se vás jsem chtěl zjít, no protože já jsem sem bral malýho, protože když není v letě sníh, tak protože tady je jemný ten písek s tím kaolinem, tak sem chodí víc dětí a víc rodičů brát starý ošuntělý boby a jezdit prostě na tom jako na saních. Takhle jsem zky sem bral malýho prostě stavět písčitý hrady a nebo bobovat. Nahoře na té plošině, co je nade mnou ty plošiny, když se vyleze, tak tam je rovina a taková stolová halda a tam vlastně, když je hodně suchý počasí, tak se tam vlastně dělají přírodní duny. No taková trošku bych řekl poušť nebo Sahara Plzeň severu a chodí sem hodně lidi rádi s dětma právě na to bobování nebo na ty hrady a taky ty offroadaři sem jezdí rádi s těma čtyřkolkama motorkama. Naproti mně stojí taková vysoká halda, ta se odebírá, protože se třeba stavíme zámkovky Dlažby v Plzni nebo tady v přírodním okolí, tak se to odebírá, ale je problém, že tam prostě vidět, jak se to sesejpá, takže tam jako s dětma se už dozadu nechodí, protože to je od takhle odhrabaný a vlastně už je ten břeh nestabilní, a jediný vlastně stabilní břeh je ten břeh, který je dlouhý těch 150 metrů, tak přibližně, než začne ta druhá halda. Takže takhle se žije na Plzni severu a říkám, já jsem sem nechtěl jezdit, protože jsem, i když mi to říkalo seš kousek, jsem ty rehabilitace jsme tady od toho 800-900 metrů, tak jsem si říkal, prostě nebudeš na místa, který máš nějak spojený citelně a citově, ale říkal jsem si, že zase by byla škoda vám to neukázat, protože ten Plzeň sever je strašně šlanitý a je strašně krásný. A taky bych řekl, že je surový, takový opravdu tvrdý. A takže jsem si vás dovolil pozvat na ty haldy. Já se s váma loučím, dávajte se pozor. Jste vitamíny, nenastydněte, dostarušky, neblbněte a opatrujte se. Ahoj, Luky.